Přeji hezký den všem. Dneska jsem si pro vás připravil video ze série vlastně o mých oblíbených autorech. A tohle to bude o ruském spisovateli Dmitri Gluchovském. Dmitri Gluchovský původně působil jako válečný korespondent v Izraeli, celkově se věnoval novinařině. Byl to člověk, který už v podstatě ve velmi nízkém věku procestoval svět a umí hned několik světových jazyků. No a kromě toho, že to byl novinář, tak začal i psát. Vlastně nápad na jeho první román už se jako u něj vznikl už někdy v jeho 17 letech, takže pak strašně brzo. No a on začal na internetové stránky postupně publikovat svůj první příběh, který se jmenoval Metro 2033. Okamžitě si získal pozornost, vlastně čtenáři si žádali každou další kapitolu a dokonce vlastně ten svůj první příběh ukončil poměrně záhy, když vlastně svého hlavního hrdinu nechal zabít zbloudilou kulkou. Proč? Protože Dmitrij Gluchovský často do své tvorby nechává proniknout takový svůj nihilismus. A tak to udělali tady, nicméně čtenáři ty to absolutně takhle nenechali bejt, prostě to Gluchovskýho pořád ponoukali, ale tak to prostě nemůžeš skončit, prostě pokračuj dál. No a tak Gluchovský opravdu pokračoval dál, až ten román dopsal. A protože to zaznamenalo obrovský úspěch, tak samozřejmě nakonec to vyšlo i knižně. No a v roce 2010 vyšel i u nás, myslím, že To už je dneska docela ikonická obálka a román Metro 2033 si podmanil nejenom český čtenáře, ale vlastně čtenáře po celém světě. Byl to ohromný bestseller. Co ještě zajímavý, ten příběh samozřejmě logicky podle názvu se odehrává v moskevském metru a Gluchovský zas takových jako hodně znalostí o tom metru neměl. A právě tím, že to publikoval na tom internetu, tak mu tam psali lidé, kteří se třeba živili tím, že pracovali pro metro. A dávali mu další informace, byli tam i lidi, kteří se třeba znali zbraně, tak mu říkali, jak zní ta zbraň a takhle. Zkrátka, dalo by se říct, že ne, že by to bylo úplně kolektivní dílo, ale zkrátka využil toho, že si kolem se vytvořil dobrou komunitu a tím pádem jako vylepšil tu svoji knížku. Metro 2033 je postapokalyptický román, kdy vlastně byla nějaká jaderná válka. No a zbytek lidstva, respektive zbytek toho moskevského obyvatelstva se uchýlí do podzemí, do metra, kde vlastně za roky vznikne takový, vlastně vznikne celý podzemní svět. Jednotlivé stanice jsou jakoby města a dokonce zde vznikají různé jakoby jako státečky, jakoby říše. No a bohužel s tím je spojený i jako spoustu negativních věcí, takže vlastně v tom podzemí vznikne něco, co připomíná jako demokratickou až jako extrémně kapitalistickou společnost. Pak tu zase vznikne, jakože ty, co vzpomínají na starý dobrý časy, takže to vznikne něco jako malý Sovětský svaz. No a jsou tu také ještě větší extremisti, kteří chtějí jako, to je prostě náckové. A pak jsou to taky stanice, které jsou vyloženě opuštěné, protože tam je nebezpečný vůbec pobývat ze zdravotních důvodů, ale také z toho důvodu, že samozřejmě ta jaderná katastrofa měla nějaké následky, a to je třeba mutace různých živočichů. A na povrchu tudíž řádějí nestvůry, které se občas dostávají i do podzemí, právě třeba do těch opuštěných stanic. No a celý to podzemní společenství chránějí jakoby stalkeři, nebo ne jako chrání, ale to jsou ty, kteří se vydávají na povrch, občas tam najdou něco užitečného, anebo se starají o to, aby teda zabránili průniku mutantů do podzemních měst. A hlavní hrdinou toho příběhu je Artyom, který teda je žije na stanici VDNH, mají takový malý společenství, a to jejich společenství není nějak extra jako politicky jako výrazný, ale jejich gro je to, že u nich vlastně dělají čaj, který chce celý to moskevský metro, což
čaj se dělá z hub. No ale na to jejich stanice samozřejmě zautočí. Zautočí nejen mutanti, ale takový podivní tvorové, takový jako, říkám jsem černý, protože jsou opravdu úplně jak uhel. A tomu Artemovi něco postupně chtějí sdělit. No a Artem se, protože ta jeho stanice jako zaniká, tak se vydává na dlouhou pouť napříč celým metrem, aby s tím něco udělal. Ten příběh je legendární hlediska toho, že vlastně ten podzemní svět je od toho Gluchovského krásně vykreslený, je velice atmosférický, temný. A příběh samozřejmě má úplně úžasnou pointu, úžasnou v tom směru, že je na první čtení je překvapivá, je velmi silná, ale zároveň taky se v tom projevuje ten Gluchovskýho jako trošku nihilistický názor na svět, nebo aspoň v té době. Metro bylo velmi úspěšný a nevím, jestli už úplně od počátku, ale Gluchovský nakonec tvořil celou trilogii. Druhý díl se jmenoval Metro 2034 a nutno říct, že ta knížka nebyla zdaleka tak úspěšná. A už to toho důvodu prostě mojky málo kdy jsou úspěšnější ženičky, ale no taky toho důvodu, že to získalo jako dost to kontroverzní jakoby recenze. Část čtenářů byla spokojená, část čtenářů naopak byla hrozně zklamaná. Proč? Ten druhý díl není tak je jiný než první a v tom směru, že tady ten je strašně temný, zadumaný, pomalej, je taková konzistentní deprese vlastně, jo se tu vlastně stát jenom špatný věci. A ten příběh není příliš výrazný, ale mě osobně se líbil. Já jsem byl v metru 2034 spokojený, ale teda musím říct, že to byla docela silná káva to číst. Byl to takový hodně opravdu depresivní příběh, kde i trošku ten Artem má trošku jako jiný charakter, což je možná trošku škoda. Každopádně z mého pohledu dobrá knížka a Gluchovský tím pro mě osobně potvrdil svoji třídu. O pár let později se dočkalo Metro jakoby svého ukončení a to v roce 2016 u nás vyšlo Metro 2035. A já se tady musím malinko pochlubit a z toho mám velkou radost, že jsem se teda na světě knihy mohl s Dimitrem potkat. To jsem tenhle ten krásný podpis, jako hromady jiných lidí, ta podpisovka byla masivní. A ta trojka je zase úplně jiná. A to z toho důvodu, že už to tam vlastně nevidíte pořádně mutanty. Není to vlastně v zásadě tak akční příběh. Je tu taky více politiky. On Gluchovský často říkal, že vlastně to, že v tom post-apu stejně je dost jako referencí na současný Rusko nebo Rusko v té době. A v tom posledním díle to hodně znát. Nicméně ten děj je dobrý a musím říct, že to vyústění jakoby má dokonce sobě nějakou naději. Oproti druhému dílu je to teda o dost pozitivnější. A Je tady dost napětí a jako já bych to řekl, ten autor už je tady prostě dospělejší. Jo? Já nevím, jak moc spolu jsou asi třeba jiní čtenáři, ale z mého pohledu to je skvěle zakončená trilogie. A i když jasně prostě nejslavnější a nejlegendárnější je ten první díl, já osobně jsem ho četl asi 6x. Ale myslím si, že jako, pokud se to pustíte, tak doporučuji si dočíst všechny tři díly. Ještě než vůbec ta trilogie byla hotová, tak tím, jak ta první knížka byla úspěšná a ten příběh byl fascinující, originální, něčím novej, tak začalo vznikat spoustu spin-offů, spoustu vedlejších příběhů. I od jiných ruských autorů, jako je například Andrej Diakov nebo Sergej Kuzněcov. Ale Metro proniklo i dále. Jestli se nepletu, jestli jsem dřív dobře koukal, tak vlastně svoje příběhy z Metra měli i Bělorusové, Poláci, myslím, že i nějaký italský autor. Zkrátka z toho vzniklo tzv. Metro Universe a to se i nadále rozrůstá. Já úplně nevím, kolik těch příběhů je nakonec licencovaných. U nás v Čechách každopádně vyšel vlastně Mramorový ráj od Sergeje Kuzněcova a Ke světlu od Andreje Diakova.
Já jsem četl jenom to kesetu a musím říct, že to je vynikající. A kdo má na tu atmosféru toho prvního metra, tak se tady bude čvachtat. Už se to odehrá pro změnu v Petrohradském metru. Marmorový ráj jsem, přiznám se, ještě nečetl. Ono, já jsem se do toho původně ani moc pouštět nechtěl, protože nemám moc rád spin-offy, nebo když se něco jako, že trošku kdojí ta značka. Ale musím říct, že ke se to mě překvapilo a myslím, že bude pokračování a to se nechám ujít. Ale zpátky ke Gluchovskému. On samozřejmě nemá na kontě jenom tu trilogii Metro, i když to samozřejmě nejvíc proslavila, ale má i další knížky. V roce 2013 u nás vyšel Soumrak a je to zase další jako fascinující knížka od Gluchovského, žánru teda trošku někde. Místě se to pohybuješ někde až na pomezí magického realismu a nějakého thrilleru a vlastně vypráví to o překladateli, který překládá vlastně deník španělského konkistatora ze 16. století. Ale to, jak to překládá, tak to, ten deník ho čím dál víc pohlcuje, on jako kdyby to prožíval. Je to takový hodně snový a právě z toho důvodu bych to považoval takový jako zástupce magického realismu. A svýho času, jsem to tam dosedl, dlouho jsem to nečet, tak svýho času mě to hodně o ně vzalo a především ty snový pasáže jsou tak úžasně napsaný. Takže možná, že ne tak známý román, ale hodně, hodně, hodně skvělej a řadím ho hodně vysoko mezi jeho bibliografií. Potom ale knížka, co mě absolutně smetla a totálně mě rozsekala, tak je knížka, která u nás vyšla v roce 2015, už taky pár let, a je to knížka Budoucnost. To je tentokrát totální sci-fi thriller a zase to jsem koukal na hodnocení, tak se to docela lidi rozděluje. Trošku mě to překvapilo, protože za mě je to prostě parádní sci-fičko vlastně v budoucnosti, kde vlastně ty města vyrostly hodně do vejšky a čím víš, jste na společenském žebříčku, tím bydlíte i vejš, takže ti nejbohatší dokonce můžou vidět i slunce. No a samozřejmě spodina ta, že kde je ta, že až úplně dole. Takže v zásadě, co se týče jako dystopických románů, tak to není až v zásadě zase tak nic přelomového nebo originálního. Tady navíc ale je ta myšlenka toho, co už trápí lidstvo dneska, to je když to řeknu, přemnožení ošklivě. Jo. Prostě je nás hodně a strašně rychle nás přibývá. A v tomhle tom příběhu, který není až zase tak vzdálený v budoucnosti, prostě ten problém už jako vykrystalizoval v tom, že vlastně začal platit zákaz toho mít děti. Proč? Protože vlastně ti bohatí už můžou zůstat vlastně prakticky nesmrtelní. Jo, ta medicína postoupila tak, že už v podstatě jsou na furt mladí. A když kdo chce mít dítě, tak vlastně musí být život za život. To znamená, někdo musí zemřít, aby se mohl někdo narodit. Samozřejmě, jak to tak bývá, tak ti chudí často prostě tu možnost nemají. A prostě ty děti mají, ale jako nelegálně. No od toho je tady hlavní hrdina toho příběhu, který pracuje na úřadě nebo pracuje jako agent, který hledá ty, co mají nelegálně děti a ty děti vyhledává a zabíjí je. To je dost mrazivý, jako mrazivý námět a taky dost mrazivě to tady je. Nicméně prostě jednou, jak to tak bývá v těch jako napínavých příbězích, tak i jemu dojde, že to není úplně super a že to vlastně dělat nechce. A tak jednou udělá chybu a to dítě vlastně nezabije a tak se začne nastavit proti tomu celému systému. A dál už je to vlastně takový dobrodružný napínavý sci-fi thriller. Mně se to strašně líbilo, vím, že to je jedna z těch knížek, kterou si zase opakovaně přečtu. A zajímavé je, že vlastně v poslední řadě seriál na Netflixu Love, Death and Robots, tak je tam jeden díl, jedna povídka, která je tímhle s tím inspirována. Takže to určitě se na to mrkněte. A možná, že vás to naláká na to, abyste si přečetli celou knížku. On dál Gluchovský začal trošku
jakoby experimentovat se svojí formou a především už trošku jako vystoupil z toho fantastického žánru. Jo? Měli jsme tady teda post-apo, měli jsme tady jako takový magický realismus nebo respektive jako fantasy trošku. A měli jste tady sci-fi thriller. No a potom přišly jako povídky o vlasti. Je to teda soubor povídek, z nich je tu hned několik žánů, ale musím upozornit na to, že to je jako spousta povídek je jako hodně politických a víceméně jsou úplně mimo fantastiku. Jo. Takže to může být docela trošku zklamání pro ty, co očekávali něco ze stylu těch dřívějších knížek. Samozřejmě jsou tu i jako příběhy, co patří jako do toho takového jeho staršího stylu, ale je to prostě víc politiky a za mě, já se přiznám, že mě to úplně jako nedostalo, no tu pár povídek, které se mi jako hodně líbily, ale přiznám se, že třeba dneska mi v té paměti skoro nic nezůstalo. Úplně to na mě nemělo takovou stopu jako ty normálně vlastně, co jsem všechny předtím ukazoval. Nicméně, pokud máte rádi Gutkovského a chcete mít o něj všechno, tak to určitě pořiďte. Potom přišla knížka, která byla zase strašně, strašně zajímavá. Text. A tady vlastně Gutkovský hovoří vlastně o dnešní době, nebo o době před pár let. Teď už se to doba trošku pokročila v těch moderních technologiích. Proč říkám moderní technologie, protože text je vlastně o mobilním telefonu, o tom, jak ho používáš, to je takový jako odkladací prostor naší duše. A je to vlastně příběh pomsty, kdy vlastně hlavní hrdina se dostane z vězení a jako za líderství drog a vlastně zhroutil se mu celý svět a on se rozhodne tak trošku pomstít a zabije vlastně policistu, který ho dostal do vězení. A zabaví mu vlastně, vezme mu jeho telefon. No ale prostřednictvím toho telefonu vlastně jako poznává ten život toho policisty. A chodí na ten telefon, samozřejmě chodí dál zprávy a on se z nějakého důvodu rozhodne, že jako se bude víceméně vydávat za toho policistu, bude odpovídat týho rodině a více to zamotává. A samozřejmě jako je to jako přemýšlí o tom vlastně, koho vlastně zabil, komu vlastně vzal život, koho tím všechno ovlivnil. A je to hodně zajímavá knížka, že budete o tom životě trošku přemýšlet. A nejenom teda o tom, co všechno vlastně máme ve svých telefonech, že to opravdu občas u některých lidí vypadá, jak byste tam nosili celý život, zvlášť ve spojení s těma sociálníma sítěma. Že? Takže to je knížka, která není některá jako v žánru jako fantastiky, je to prostě thriller, ale je to strašně zajímavý čtení a zase tady jako Gluchovský ukázal, že prostě a žádný nějakýkoliv styl, tak prostě psát umí a má nápady. Teďka po delší době konečně zase v češtině vyšla nová knížka od Gluchovského, jmenuje se Stanoviště na stráži. Což už teda jak takhle vypadá, počítám podtitul, takže to je první díl. Pokud se nepletu, tak budou dva. Já na tu knížku píšu i textovou recenzi, kterou potom, až bude venku, tak ji dám do popisku videa. Proto se o té knížce nebudu nějak extra rozkecávat. Nicméně, tady zase pro změnu se Gluchovský najednou úplně vrací obloukem až ke svým počátkům a tady k žádnou postapokalyptický thriller. A tohle je zase ve světě, který postihla nějaká válka, pravděpodobně jaderná. A Stanoviště je vlastně taková jakoby celnice. Proč celnice? Protože vlastně Rusko se rozpadlo a vlastně zůstalo vlastně jenom Moskevsko, nebo Moskevská oblast. A daleko sice od Moskvy, ale furt na hranicích jako té moskevské oblasti je právě to Stanoviště, kde vlastně parta lidí jako žije jako, takový, jako na vesnici a kde mají za úkol bránit jako projetí někoho, kdo je za řekou, z pustiny vlastně. A,
najednou z té řeky přes most opravdu někdo přijde. Je to takový šílený kněz, který je navíc úplně hluchý a říká dost zajímavé věci. A tím jeho příchodem se úplně převrátí dosavadní život toho stanoviště. Jsou to vlastně mužský hlavní hrdina, ženská hlavní hrdinka. A jsou to teda všechno malí lidi. A oba dva chtějí vlastně tam půjď pryč. Chtějí utíct z toho nuznýho života, kde vlastně jsou furt na jednom místě. Jídla je totálně pramálo, jo. Tam v podstatě fungují na příděli. A ten, kdo si schovává jídlo pod tady, třeba nějakou tu konzervu, tak porušuje vlastně místní zákon. Je to hodně temná knížka. Ona je hodně dlouho taková spíš psychologická, než nějak akční, ale není rozhodně nudná. Jsou to skvělý dialogy, skvělý vykreslený postavy, ale poslední čtvrtina totálně eskaluje, tam je prostě se najednou ten žánr strašně potemní až někam k hororu. Nebudu pozorovat, co se tam děje, nicméně to jako je hodně docela drsný a docela velký maso, to už jsem u Glukovsky úplně moc nečekal. A jsem hodně zvědavý, jaký bude teda druhý díl a kam vůbec bude směřovat. Může to směřovat úplně kamkoliv. Takže je to tedy první díl, myslím, že ze dvou. Ale ta knížka sama o sobě funguje velmi dobře. A konec vlastně má jenom tu sílu toho, že vás to naláká na další čtení. No a to je vlastně z dosavadní bibliografie Dmitrije Glukhovského všechno. Aspoň teda z té česky vydaný. Pro mě osobně to je autor, který má neuvěřitelný rozptyl, dokáže vlastně napsat cokoliv. A vždycky to je přinejmenším dobrý. Samozřejmě nejlegendárnější bude vždycky Metro 2033, ale já mám prostě rád i ty jeho další romány a třeba budoucnost to ještě jako vypíchnu, že to je opravdu za mě to. A teď to stanoviště, to mě jako hodně bavilo. Mám z toho radost. V každém případě vám Dmitrije Glukhovského moc doporučuju. Třeba mi napište do komentářů, jaký máte od něj nejradši dílo vy. Případně, jestli se vám líbí i něco jiného než Metro 2033. A zase setkáme u nějakého dalšího videa, u nějakým z mých dalších oblíbených autorů. Ještě jich docela dost mám. Mějte se hezky a ahoj.